To jsme s Indiánama fakt vyjebali kvůli tomuhle. Genocida vždycky vypadá jako dobrý nápad ve chvíli, kdy probíhá. Beber mi dobře investoval. Původně se na vás pamatovala, holčičky, ale potom jsme to probrali a rozhodli jsme, že všechno zůstane mně. Ahoj, Marko. Co ty děláš? Nic. Blbnu z tvojí neteří. Ty jsi zamilovaná. Já? Ano. Ne, ano. Kriste, pane, kdybyste vzeli tak tvrdě jako my, tak jsou z vás dnes prezidentky. Proč na nás věčíš? Jenom říkám pravdu. Když se nebudeš koukat, tak proč bych tě měla ukazovat? Tak jo, tak já tak jsem. Vybalko, pioč! Prosíme tě, aby jsi nám pomohl k tomu, abychom byli lepšími lidmi. Amen. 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 Člověk je opravdu dost arrogantní živočišnej druh. Všichni víme, že jednou chcípneme. A přitom věříme, že život bude pokračovat bez nás.